Čus. Tak co, jak to jde? A jako hraješ často Bedwars? OK. Jo, koukám, že na světě je cesta. OK. Stavěl ty, že? Tak jsem tě viděla, běžíš sem. Je tam někdo na středě? Jo, počkej, to seš ty, jsme spolu hodněkrát hráli Bedwars, vzpomínáš? Jsme se potkali. Ty máš Origo? Taky právě, že jako budu mít Origo až to za 2 dny. No i zhru na střed malým. Prostě jak to zelenou chce podkopat tam, ne? Vidíš to tam? Tak počkej, tak já ho zkusím taky podkopat a budu stavět sem. Potřebuju jedno blbý zlato, jenom jedno blbý zlato, kámo. No, prostě stejně to. Oni k nám na base. Já viděl ten krumpáč. Ne. Mám ho jako babičky, jo, ale... A GTAčku tam... A teď mám jenom Minecraft, že jo, a... Prostě... Já prostě jsem jenom na Minecraft, že jo. Na ty minihry, protože jako to mě nenajeli. Dobrý no, s tou nový krampáč, no to se hodí, no. Dobrý no. Ty vole, modří mají střed. Právě že mám, ale nechci, aby si mě všimne. Už do nich pálíme, všichni. Trefacha. Super, máme střed, hej. Lol. Víš, to je green, já bych šel normálně ke green si nakupovat, hej. No nic, budu mít teďka Iron Krumpáč.
Počkej, ti není prázdná. Kde seš? No, kde, ale že jo. Však to je healing. Ty vole. Ne. Kde seš? Ne, ještě vidím. Ti to dám, hej. No. No. Já mě padl. Máš asi Google Minecraft. To bude odpadkový koš u nás, když se spavne, tak. Za mnou jdeš. Pičo Matildy! To si děláš, prdel! Ty vole. Asi 4 Matildy. Co je? On ti vzal luk? Okay. Ty vole, mám rýmu nějakou. Ty vole, Legendary Sword, já se kladím. Nechod na střed, jo, tečka. Je tam někdo z Legendary Sword. Sorry, že ti vyžírám, ale já musím pro něco jít. Hej, červený si myslel, že nás teďka zabije, ne? No prostě on tady šel, ne? A já jsem mu prostě nález hodil lukem. Ale bronze. Teda železa. Lepší by to bylo endstone má iron blokama, no. Dobré. Ano. Hej, teďka, jestli padne Legendary Sword, já se fakt pochčiju smíchy, tyjo. Tyčka na opičky. No, nemáš tyčku na opičky. Jenom na svět si udělal opevnění tam nahoru úplně, chápeš? Ty seš hádám na středě, že jo? Když mi někdo zhodí armatu korunu, super jsem stal. Aha, on má taky luk, tak to je dobrý. Všichni jdete, jo? Jo, tak to bych fakt potřeboval, tu pomoc vaši.
Jo, vidím díl taky. Jsou tady dva. Ty jsi tam dal sklo, nebo? Hej, zdá se mi to, nebo z listu nefunguje shift. Ne, oni sejmou ten čurá vypatlaný. A dost. Prostě proto. Pro zlato. Co ty heslo jedna? Vůbec neumíš hrát Minecraft? Nebo umíš? Aha. Ahoj, ahoj. To si děláš, prdel. Super, na straně. Počkej. A kurva. Medvědí, teď jsou. Jo, super. Máte skřet, tak to je fa bomba. Potřebuju rychle zlato. Ne, dobré. Jedno zlato nemáš? Kde? Au! Jo, super, mám 5 gold, teďka si mě zhodí, vole, tak... Tak to byl... Ty si děláš ze mě piču, ne? To si dělá ze mě, kurva, prdel, těsně před koncem. Ty zmrde. Počkej, až potkám tvou mámu, vole. Jí to řeknu. Ježišmarja, červený tady nahodí na středě. Pomoc! Wow. Boubelka, splašená. Vole, těsně před koncem mě prostě trefí jeho zajebaný tlustej šíp. No a teďka bych to dal. No to si ze mě děláš prdel. Já ho prostě podkopu, až půjde na střed. Mám Iron Krum. Akorát, že nemám to. No, jeden steak bude stačit. Na dojezení. Nebo že bys se rovnou vyzbrojil už na naší bešce. Já se už vyzbrojím, ty vole. Luk? Kámo, on mě tady dal luk. Kámo, no tak to jo, tak to dík, vole. Oliver. Díky za luk. Hej, chceš jeden gold na Iron Krum? Protože já už mám Iron Krumpáč a nevím, co s tím jedním goldem. Jestli ho mám dát husám, nebo já nevím. Teď ti to vrátím, ty červená svině. Taková luková válka, pojď se k nám podívat. A viděl jsi to? Takový spršky, ne? Jeden iron. Hurá. A mám trojkový chestplate teď.
No, taky jsem si ho teďka všiml. Jsem mu chtěl dát hezký záhlavec. Já za 5 minut musím jít, tak což je pěkně v prdeli teda jako. Zkusíme někoho dobit. Ti jsou kde tam, ne? Ale jako spawn, víš? Jejich. Hej, on ti... Bacha, střílí. Utíkej. Tak jo, vyšel. A vidíte. Hej, oba jsou na bečce, zelení. Na zelené. A jo. Asi 4 trefy jsem dal tomu jednomu. Červený. Ty vole, já ne. Já radši zdrhám. Mám 5 srdíček, vole, já radši jako, že jo, se zdechnu, proto. Jak tam běží červený, já zkusím toho sejmout. Tak ráno. Ten na homo, jak mi sejmu, málem, vole. Já bych řekl, že... Jo, počkej. Jaký? Škoda, já jsem si to bude explosible. Není záru to. Asi zas. A kde? Cože je to? Trefa, vole. On mě nedá ani jednu trefu, já mu dám asi 2. Já si koupím bloky a seru na to. Tam na tom. Jo, už ho vidím. Jasně, šli tady furt do nás. Idioti. No nic, já valím na střed, jako, protože tohle nevím. No nevím. Já jsem to vzal. Trojkový luk. A to je tvůj? No a dej mi dvojkový, teda jako, jestli chceš teda. A já tady dám Martinovi jedničkový luk. Hajzus. A ještě tam tu explozivou. Víš co, jestli mě teďka zhodí, tak končím. Já už na to švihám. Nezhodili mě. Teďka stavím.
Tak co vy kurvy? Do prdele, já jsem spadl, on mě vidí, ten čurák mě vidí. To si děláš prdel, mám půl srdíčka. Já to ustal. Uhu. Ty vole, chápeš, on do mě šije a já mám půl srdíčka, ne, a on mě prostě nedá. A kurva. Hm. No tak vole, asi končím, protože já musím být ve škole za chvilku. Za 6-10 minut. Tak čau. Budeš tady odpoledne? Já přijdu to kolem 1 hodiny. Tak budeš tady kolem té 1 hodiny. Já když tak jako to jednou zapnu, budu tady na Bedwars, jo. Když se mě napiš na Skype, já budu online. Tak čau.